Na Mírovém náměstí v Hlučíně bylo opět rušno a veselo. Jsme se tady sešli na náměstí, abychom oslavili zahájení masopustu. Tentokrát se zde občané všeho věku, místní i z okolí, přišli a přijeli pobavit při tradicemi prosiceném dní. Akce, kdy se zavírají všechny zákony a lidé se můžou začít bavit, hoduje se, máme tady spoustu stánků s dobrým pitím, alkem i nealkem samozřejmě, spoustu jídla, kde můžete mít jitrnice, klobásky a taky sýry. K vidění byla velká přehlídka masopustních masek a byla to skutečně velká paráda. Tady je taková změť masek, to jsem vůbec nečekala a vlastně dá se říci, že k tomu masopustu to patří. A vlastně každá ta maska, která je, tak něco znamená. A co znamená masopust? Masopust znamená, že se předává klíč k tomu, aby město mělo zamknuté všechny zákony a abychom mohli tady dneska řádit a dělat takové věci, které se během roku nesmí. V určenou hodinu vyšel z náměstí v čele s medvědem a nevěstou dlouhý průvod na svou tradiční cestu. Poslechu do dálky vyhrávala dechová kapela Hlučíňanka. Samozřejmě máme v čele medvěda a nevěstu a spoustu jiných masek. Přijeli tady umělci z divadla, z Ostravy, kteří nás taky podporují každoročně. A přišlo spoustu dětí namalovaných v maskách. Vidím, že tady je úplně plné náměstí, jsem z toho hrozně ráda. No tak je to paráda, protože tady v Hlučíně to prostě vždycky je krásné a lidi tady umí žít, umí se bavit. Těch masek je tady několik desítek, možná několik stovek. Hlavně ti dobrovolní hasiči z Bobrovníků, ti jsou úžasní, fantastičtí a hlavně v to počasí nádherně vyšlo. Medvěd vystylizovaný, nevěsta krásná, klíč obrovský, takže dnešek patří zábavě, to je marné. Celý průvod jde za doprovodem Hlučíňanky, která nám tady od rána hraje a bude hrát po celou dobu. Potom přijde harmonikář Eda a máme tady taky klaunici, která se bude věnovat dětem a bude s dětma tancovat a dělat s nima soutěže. Cílem veselého průvodu bylo opět náměstí, kde se za zvuku kapely tančilo. Zatancovala jsem si s maskama, zatancovala jsem si se svým mužem, který vytáhl ráno svůj čepici, kterou si přivezl z Gruzie. Pro všechny přítomné s maskami i bez byl připraven následný pestrý program. Po celou dobu akce byly v prodejních stáncích k dispozici lahutky rozličných vůní a chutí, dárkové předměty a mnohé další výrobky a produkty. Je to moc krásné, moc se nám tady líbí, jsem tady s vnučkou, užíváme si to, děkujeme. Povedlo se to výborně, také počasí už nepamatuju, chodím tu léta jako od začátku, je to super, super počasí vyšlo a tak až na to, že mám zimní oblečení, jak na horách, že? No a tak se vyhřívám. Já si myslím, že opět to mají skvěle zorganizované a mají to tady každý rok super. Je to dneska dobré, je to pěkné. Masky se jim povedly, je to krása. Je to super, už jsou několikrát rok tady a je to čím dál lepší. Občané všeho věku si užívali prosluněný masopust plnými doušky. Děkuji všem, kteří přišli, kteří se účastní takové velkolepé akce, jedinečné, která je jednou ročně. A děkuji všem, kteří se podíleli na tomto masopustním rumraji. Z Hlučína Radana Doležilová.